V našem životě mají místo i události, které rozhodně nejsou nějak veselé, alespoň na ten první pohled. A my jsme dostali informaci, že z tohoto světa odešla, že ji opustila po dlouhé těžké nemoci mladá dáma, pěvkyně, kterou jste měli možnost poznat i skrze naše vysílání. Jmenovala se Patricie Burda Janečková, jak už jsem zmiňovala, odešla po těžké nemoci, ale zanechala za sebou velmi mnoho krásných vystoupení, mnohé jsou zaznamenána. No a nejenom, že tedy se přimlouváme za ní, aby byla přijata nahoře u nebeského Otce, tak já musím říct, že každý takový okamžik, kdy odchází někdo obzvláště takhle mladý, je výzvou a připomínkou pro nás, pro všechny, že skutečně nevíme, jak dlouho tady budeme a že je na nás, abychom ten čas naplnili co možná nejlepším způsobem, nejsrdečnějším, ať už si tam dosadíte cokoliv, zkrátka nejlepším možným způsobem. A já bych tuto pěvkyni naším prostřednictvím ráda připomněla skrze video, které jsme s ní natočili.